Vánoce se blíží mílovými kroky. O řadu týdnů dříve než v domácnostech se vánoční stromky každoročně objeví v ostravských ulicích. Přesněji řečeno, spíš než stromky se jedná o vzrostlé jehličnany, které vždy začátkem doby adventní ozdobí významná prostranství v jednotlivých městských obvodech. Moravská Ostrava není výjimkou. Vánoční strom na Masarykovo náměstí a na náměstí Svatopluka Čecha jsme dovezli z obce Malá Morávka v Jeseníkách. Velikost tohoto stromu je 14 metrů, s tím, že vlastně po instalaci bude na náměstí velikosti 12 metrů. Slavnostní rozsvícení vánočního stromu se uskuteční v sobotu 1. prosince přesně v 17 hodin. Slavnostní rozsvícení provede pan starosta. Ještě jsem chtěla říct, že druhý strom bude umístěný na náměstí Svatopluka Čecha. Celkem tyto dva stromy budou nazdobeny zhruba 600 ozdobami. Kromě toho nazdobíme také ulice Moravské Ostravy a Přívozu zhruba 460 ozdobami. Centrum Ostravy se tak ponoří do předvánoční atmosféry ještě den před letošní Zlatou nedělí. Téhož dne budou také na Masarykově náměstí zahájeny vánoční trhy a provoz kluziště. Na něm si můžete zdarma zabrusit denně od 10 do 20 hodin. Kromě toho budou od 1. do 13. prosince na hlavním ostravském náměstí soutěžit děti ve zdobení vánočních stromků. Letošní poslední listopadové úterý bylo na regionální politické scéně dnem významným. Ustavující zastupitelstvo Libereckého kraje volilo novou krajskou vládu pro nastávající čtyřleté období. Novým v pořadí čtvrtým hejtmanem Libereckého kraje se stal Martin Půta z vítězného uskupení Starostové pro Liberecký kraj, které vytvořilo koalici se Změnou pro Liberecký kraj. Nás teď čeká první úkol, to je příprava nového rozpočtu na rok 2013. V pondělí 3. prosince se poprvé sejde nová rada Libereckého kraje a 18. prosince už první řádné zastupitelstvo Libereckého kraje v tom novém volebním období. A my samozřejmě teď budeme, jako noví radní se budou teď seznamovat nějakou dobu se svými rezorty a chtěli bychom do konce února předložit k projednání do zastupitelstva Libereckého kraje programové prohlášení rady kraje, které by už nemělo být tak obecné a mělo by obsahovat řadu konkrétních kroků a opatření, které by měly směřovat k tomu cíli, který jsme se vytkli. Statutární náměstkyní hejtmana Libereckého kraje, zároveň pověřenou vedením rezortu zdravotnictví, tělovýchovy a sportu, je Zuzana Kocumová. Posty náměstků hejtmana zaujali pro rezort ekonomiky, investic, správy majetku a informatiky Marek Pěter, pro rezort cestovního ruchu, památkové péče a kultury Hana Majerová a pro rezort životního prostředí a zemědělství Josef Jadrný. Radními Libereckého kraje se staly Alena Losová pro rezort školství, mládeže a zaměstnanosti, Petr Tulpa pro rezort sociálních věcí, Vladimír Mastník pro rezort dopravy a Ivana Hujerová pro rezort hospodářského a regionálního rozvoje, evropských projektů a rozvoje venkova. Jan Štol, televize RTM. Tak právě takovéto zvuky stavebních prací jsou slyšet od tohoto týdne ve vsetínské Masarykově knihovně na Dolním náměstí, kde se realizuje nové prostorové řešení. Důvod změn je jediný. Účelem těch stavebních prací je připravit prostory pro stěhování Trávnické knihovny. Musíme však být velmi klidní, protože ke stěhování určitě nedojde dřív než v únoru. Nově by pak mělo dětské oddělení fungovat v těchto místech na třetím podlaží knihovny. Změny prostorového řešení se zde v centrální budově dotknou hlavně provozních kanceláří. Do katalogizace se přisunou lidé, kteří třeba byli kanceláře po dvou, budou po třech. Některé kanceláře se vysunuli o patro výš, některé o patro níž, takže je to opravdu takové škatule, hejbejte se. Úpravy na přestěhování dětského oddělení na Trávnikách přijdou knihovnu na 600 tisíc korun. Kdy by vlastně s konečnou platností měla být uzavřena ta Trávnická dětská knihovna? Určitě ne dřív než koncem ledna. Předpokládáme, že do konce ledna se určitě bude půjčovat a knížky budou prodloužené, takže klidně můžou všichni do té Trávnické knihovny pořád ještě chodit, budou včas informováni. Po více než dvou letech skončila rozsáhlá rekonstrukce Panského dvora ve Veselí nad Moravou. Hospodářský objekt vyrostl v polovině 17. století. Tehdy v něm byly stáje, stodoly, dílny a byty zaměstnanců. V roce 1950 po rozsáhlé demolici zůstal ze statku jen střední trakt. Na lepší časy začalo Panskému domu svítat až v roce 1994, kdy byl prohlášen nemovitou kulturní památkou jako historický artefakt hospodářské architektury. Kvůli havarijnímu stavu se
se ale budova využívala jen z části. Menší polovina té budovy, což je ten prostor té sýpky, ve které je dneska ten krásný sál, tak ten využívat nešel vůbec, jako, protože konstrukce byly dřevěné, konstrukce byly zetlelé a bylo to na pokraji zhroucení i včetně té podélné stěny. Střecha byla rozpadlá. Už minulé zastupitelstvo rozhodlo o obnově panského dvora. Použilo k tomu dotací z finančních prostředků Evropské unie. Kompletní rekonstrukce panského dvora na nově fungující vlastně turistické centrum Veselska stál přibližně 60 milionů korun, kdy 50 milionů byly tedy stavební úpravy a něco přes 10 milionů korun šlo do úprav interiéru, vybavení interiéru, nábytky, počítače, zvuková technika a podobně. Z tohoto objemu finančních prostředků bylo tedy něco přes 90% financováno ze strukturálních fondů Evropské unie. Zbývající část šla tedy na úkor města. V objektu panského dvora zahájí nově činnost turistické centrum Veselska. Jeho fungování i provoz budovy zaštítí obecně prospěšná společnost Veselské kulturní centrum. V objektu panského dvora bude široká škála všech služeb a činností, jednak i pro místní občany, pak samozřejmě i pro návštěvníky města, kde budou moci, dejme tomu, v turistickém informačním centru získat nějaké informace o místních službách, turistických cílech a dalších náležitostech. Dále tady budou různé stálé expozice, jednak například krajové řemesla a tradice, dále potom expozice věnovaná osobnosti Josefa Zimovčákovi. Své místo v něm najde také stálá expozice věnovaná historii a současnosti Baťova kanálu. Expozice Baťova kanálu zde na Panském dvoře zachycuje jednak historii stavby Baťova kanálu, důvody samotné stavby Baťova kanálu, její historii, současnost a také se zabývá plavbou obecně, jednak plavbou v České republice a také plavbou v Evropě. Provoz turistického centra Veselska nabídne i 6 nových pracovních míst. Veselské kulturní středisko vypíše výběrová řízení ještě do konce letošního roku. Předpokládané provozní a mzdové náklady si vyžádají částku téměř 4 miliony korun z městského rozpočtu. Za poslední roky se stále více prohlubuje spolupráce a přátelství Lovosic a německého Kosvigu. Partnerská města se již pravidelně setkávají prostřednictvím dětí ze základní škol i zástupců vedení obou měst. V blízké budoucnosti by měla být spolupráce ještě viditelnější. Jsou tady dětské tábory, které pořádá občanské sdružení Mozaika, jsou tady výměnné pobyty žáků našich základních škol a v podstatě teď se nám konečně podařilo získat i tvrdý projekt na rekonstrukci toho vrchního patra staré radnice, kde by mělo vzniknout Centrum pro cestovní ruch a partnerství. Podobné centrum má vzniknout také ve Vile Bohemika v Kosvigu. Cílem projektu je vzájemná prezentace obou partnerských měst. V té rekonstrukci je zahrnuto bezbariérový přístup, který bude z ulice Školní, takže tam bude taková nájezdová rampa, dále výtah do toho prvního patra a pak vlastně starý sál historický, včetně těch přilehlých místností a ta výše té dotace, včetně teda finančních prostředků na měkké aktivity s tím souvisejících, které by měly následovat potom v dalším roku realizace projektu, je asi 15 milionů korun. Chebské gymnázium pořádalo v minulém týdnu 21. ročník dějepisné soutěže, tentokrát na téma od osvícenství po budování občanské společnosti. Letos se této akce účastnilo 71 týmů z českých a 3 týmy ze slovenských gymnázií. Kromě vysokých ústavních činitelů se přišli podívat i zástupci města Chebu v čele se starostou města Pavlem Vanouškem. Za odbornou porotu se účastnil tradičně profesor Petr Čornej, Petr Vorel, předseda učené společnosti České republiky Václav Pačes nebo novinář Stanislav Motl. Období je to velmi důležité a zároveň náročné jak z pohledu učitele, tak z pohledu studenta, protože to je období, kdy se utváří základy moderního státu, vzniká moderní průmyslová společnost a zároveň se formují moderní evropské národy, včetně českého. My jsme tomu procesu navykli říkat národní obrození, ale ono je to samozřejmě mnohem složitější. A navíc je to období zakončené občanskými revolucemi, kdy se prosazuje rovnost člověka před zákonem. Čili to je všechno velmi složité a tohleto vyložit
tak, aby v tom měl student jasno. To je náročné pro toho kantora, protože ten nemůže uspět a nevystačí si pouze s nějakými naučenými schématy, ale musí znát souvislosti. A pro studenta, když se mu ty souvislosti vypaří, tak je ztracen. Prostřednictvím nadačního fondu Gaudeamus při Chebském gymnáziu se podařilo získat od 300 sponzorů přes 1,3 milionu korun. Akce se koná ve městě, které si přednedávnem připomnělo 950 let od první zmínky o něm. Považuji za případné, že město s tak dlouhou a významnou historií je v posledních 21 letech pravidelným hostitelem dějepisné soutěže pro studenty středních škol. Po napínavém a těsném soupeření brali třetí místo studenti z týmu Litoměřice 2. Druzí skončili zástupci z našeho regionu, a to ostrovští gymnazisté. První místo a velmi zajímavé ceny vyhrálo Gymnázium Olomouc. Solidní 19. místo obsadili chebské studentky, tým z Karlovarského gymnázia v Lidické pak 24. místo. Význam soutěže je kromě prověření znalostí i v poznání souvislostí, které pak studentům umožňují se lépe orientovat v dnešní složité společnosti. Tak já tuto soutěž, která tady je organizovaná už více než 20 roku, tak ji považuji za zázrak. Považuji prostě to, co se tady děje každým rokem, že je to největší svátek historie v této zemi a je to svátek vlastně té královské disciplíny, za kterou já historii považuji. Mě to dojímá, mě to fascinuje, že něco takového existuje. Mám hroznou radost těch lidí tady a často jim říkám, že je to hrozně dobrý se takových akcí zúčastňovat, protože historie podle mého názoru je základem veškerého vědění a poznání, kde člověk ovládne historii. Přesto všecko, že třeba pracuje jako potom lékař nebo ajťák a podobně, tak on už je vzdělanější v tom smyslu, že není manipulovatelný, že umí dohrnout budoucnost často, protože historie se opakuje a lepší se orientuje v tom světě. Takže já říkám, tato soutěž, potažmo historie, to je základ vlastně veškerého vědění a poznání a proto jsem hrozně rád, že se to tady uskutečňuje, proto vždycky, když čas mít budu a možnost, tak sem přijedu rád, když budu pozván. Galerie Inspirace se drží svého zvyku a jako každý rok představuje v posledním měsíci roku veřejnosti výstavu některého ze známých malířů, ilustrátorů dětských knížek anebo autorů obrazů a kreseb s pohádkovými motivy. Letos si tak návštěvníci mohou prohlédnout díla Jana Kudláčka. My tak navazujeme trošičku na loňskou výstavu, kdy jsme tady měli obrázky pana Kremláčka, Josefa Kremláčka, předtím Karla Franty a myslím si, že Jan Kudláček velmi důstojně zapadá do té řady těch našich starších báječných malířů a ilustrátorů knih pro děti. Jan Kudláček sám sebe považuje právě především za ilustrátora. V posledních letech se věnuje již jen tvorbě obrazů do dětských knih. Jeho kresby je ale možné nalézt i v knihách pro dospělé a sám autor se podílel i na tvorbě animovaných filmů. Na výstavě je kromě řady obrazů také Betlém stvárněný Janem Kudláčkem a několik knih, které ilustroval. Jan Kudláček se narodil v Dubňanech a mládí strávil na Moravě. Již delší čas ale žije v Praze, kde se ani ve svých 84 letech nepřestává věnovat výtvarné tvorbě. Jeho nejen vánoční, ale i pohádkové obrazy jistě zná mnoho dětí i dospělých, a to i mimo Českou republiku. Své obrazy Jan Kudláček vytváří technikou kvaše, ta je stejně jako pohádkové motivy typickým umělcovým výrazem. Jeho díla v galerii Inspirace zůstanou až do Tří králů. Z Jindřichova Hradce pro R1 Jih, Ondřej Alexandr, Kronika.